Takže čaute, dneska natáčíme vláček, je to něco jak Dusty Trip. Ty si fakt komentárně neprodá, kámo. Tak jsme všichni na 20. Chceš dostat lopatou? Dostaneš lopatou. On má krumpák. Hoši, já mám kladivo. Já mám špikex. Mně se líbí, že on nemá prostě oči. To je skvělý. No ty nemáš oči. Ty máš oči. Já ani nevím, jak vypadám, jak se mám podívat. A nepodíváš. A jako mám kopketkovou hlavu, ne? A co? Jo, máš. No, máš, jo. To máš. Ale, tak. Co mě boucháš? Jdu se nahoru. Všichni, jdu se nahoru. Já tam mám klobouk. Co kdybyste dali třeba to uhlí do toho ohně? Jeďte. Kdo má uhlí? Dobrý, ty řídíš. Nikdo, já ne. Dobrý, a... Říďte někdo. Tak budu řídit já, no. Jsem AFK na chvilku. Mně se líbí, že já začnu natáčet, on vždycky AFK, jsem AFK. On vždycky, kámo, ale to není poprvé. I v tom Demonology my jsme hráli a on prostě AFK, potom přišel a potom AFK. Já se jmenuji AFK, já jsem AFK. Počkejte, já se dám jenom na víc. Počkej, dej Kitty. Hej, to nejede, vezmi 75, dejte tam toho víc uhlí, to nejede. Ne, to tak má jet. Chcete mě někdo vystřídat? Hej, vidíte napravo ty velký psy? Uděláme si guláš. Ne, neděláme guláš. Hoši, my nemáme uhlí. Ono to nejede. Why me, vlez do pece. Dobré, musíme si ulovit jídlo. Teda jídlo. To palivo si jdeme ulovit. No obojí, no, tak. Počkej, to jde palivo s ní. No, Stůjte. to můžeme dát do toho, můžu to použít jako to. Oni se mě z nějakého důvodu bojí. Hej, někdo na tebe jde s kladivem. Oni se mě nějak bojí, jejda, to je neštěstí, protože kdyby na tebe někdo šel s lopatou nebo co máš, tak to určitě nebyl. Ale nám pomoct, protože oni utíkají. Ale nám taky utíkají, co si myslíš? Tak pojďte všichni na jednoho. Uděláme... Nemůžu já vykopat kámen. Dobré, jdeme tam. Čekejte na mě. Hej, přejďte toho koně, on je na kolejích. Oni normálně retardaj, si vyber kamo, on jde ke mně a pak ode mě, vypadni. Kede mě? Já jdu někam. Dobře, Kitty. Jej, máme palivo. Trošku paliva. Máme trošku paliva, jupi. Počkám, můžu ho narvat do pece, když tady není? Jdeme na toho koně. No, potřebujeme více těch. Potřebujeme více těch konňů. Hoši, musíme ho obejít. Hoši, počkejte, musíme ho, vidíte, musíme ho, takhle, yes, pojď. Dobrý vykylacky, správně to zavolala. Ano. Pojďte nám ale pomoct. Guli, pojď. Stejně to má v jménu. No dobře, vykylasky. No to je jedno. Moje nějaké teammatey. Stůjte, oba dva stůjte. Vykylacky. Takové video bude mít 3 hodiny. Já si trošku popojedu. Uvidíme kolik. No to je dost, kámo, to nám vydrží nás 17 metrů. Tak pojď. Ne, počkejte bez nás. Viktore, ty zamítnul, pane bože, Viktore. Musíme ho navést na vlak, nebo... Já vím jméno pro video. 3 děti, teda 5 dětí versus 1 kůň, kdo vyhraje. Až nesu vám koně, ale ne mrtvýho. Já ti pomůžu. Viktore, ze všech stran. Ne, kam jdete? Ne, vy jste to zkazili, já bych ho tam dovez, kámo, vy jste to zkazili. To už je papoušek. On byl moc daleko. Jo, byl moc daleko. Nic nedělejte. Hej, Wimey, ber to obklikou, ty ho bereš přímo do zadku. No, dobré. Počkej. 3, 2, ok, Ze všech stran.
Jeden hit, on nespad. Musíme ho obklíčit. No, to je skvělý. No, jedna teď. Chcete ho zabít nebo ne? Ne, nechceme. My tady pro něho běháme skrz celou poušť, aby jsme ho nezabili. Normálně ho chceme sežrat. Nestřílej náboje jen tak. Tak si ožrala. Kdo tady toho? Aha, další palivo. Vampire. Ale on stojí 15 těch. To nevadí. Palivo potřebujeme víc, kámo. A jo. Tak spadne. A jo. Proč nespalíme naše čepice? A jo, no. Já bych spálil Vikyho Latkyho. Já bych... Vikyho Latky to prostě musíme spálit, kámo. Já bych spálil všechno. Já bych spálil celý vlak. Počkejte, já to nalouduju. No, bude stačit tak na 17 metrů. Ale nestřílej tak zbytečně. Ale stačí, jedem. Ty fakt retard. Jedem, těch 17 metrů. Já jsem pod kolem, já jsem pod vlakem. Kámo, to video bude mít tak 3 minuty. S takovouhle. Ne, to bude mít tak 3 hodiny, mám pocit. No tak, ale já budu muset polovinu vysekat, protože to nic nebude dít, kámo. Kámo, tam byl. Počkej, nedostanu copyright, když si zpívám copyrightovou hudbu. Neměl bys. No, už nemáme zase. Nevadí. GG. Musíme počkat na werewolfy. Asi. Musíme čekat na ty furiky, no. No, asi ne. Počkej, tak máme tady jednoho. Máme tady jednoho, máme dva dokonce. Jedna kočka, dvě kočky máme. Popketku a Kittyho. To je kočka sama o sobě. Vypadám jako kočka, ty hajzlo. No, jmenuje se tak, takže jo. A jo, papoušek. Máme palubu v komíně. Palubu v komíně? Co? Jakou palubu v komíně? No Puky ho vidíš? No, Puky. Ne, to je Puk, ne Puky. To je Puk. Puk, ale Puky je lepší jméno. One Armed Cook. One Armed Puky. Tak, máme tady další hru. No, jakoby prostě nám došlo palivo, to je jedno. Kurňa, ty jsi taková vyžírka, hnusná, vypadni. Vyžírka hnusná. A čekal, než všichni vypadnou. Kámo. Dobré, kdo kupuje to? Nikdo, protože nikdo nemá dost peněz. Nekupi to. Já mám 20. Jo, tak kup náboje, ale neberi do inventáře. Já to vemu. Hej, kamo, děláš srandu. Já to vemu stejně, to využiju stejně. Dej uhlí. Ne, byl jsi zlobivej. Nedám ti ani uhlí, byl jsi moc zlobivej. Tak právě proto bych měl dostat uhlí. Ne, byl jsi tak zlobivej, že nedostaneš ani to uhlí. Jsi zlobivej. Zlobivý chlapeček, taky pěkný. Ne. Chlopak, Tam je tureta? Tam je tureta? Ano. Kitty, mám pro tebe dárek. Kitty, mám pro tebe dáreček, pojď sem. Okej. Počkej, dolů, já budu to. Pojď, ale musíš jít tady. No, tak. Tady vidíme, jak se dealují. Kámo, neschod, hajzle, hnusnej. Med pomalu, ať žeremeň uhlí. Ne, tak to nefunguje. Když tady hoří barák, nechci nic. Stůj. Dívko. Tak stojíš? Jestli jeden z vás se vleze okamžitě dovnitř, tak vás přerazí. Au! Tady vidíme Kittyho. Zbytečně netěp ty kulky. To ber na velký jako vampiry a ty. Jung fuel. Oši, vemte zombíky, to je palivo. Já bych rád. Good. A já se nemůžu jíbat. Delikátní palivo. To protože mi tu někdo dal knockout. Barel, to je taky palivo. Ano, já vím. Palivo. Ty. Oči? Podívejte, kolik máme paliva. Dobrý. Pozor. Ale uhlí je nejlepší palivo. Jdu já. No nekycej, já myslel, že to je kámo dřevěná židle. Nebo papírová židle třeba. Pojďte se, okay, to ještě není. Vrum. Všichni. Dělej. Jeď. Chybí, ne? Ne, nechybí. Jeď. Jediný, co chybí, je tvůj mozek. Další barák. Asi tak. Další barák. Stůj. Kámo. Hej, možná koně střel, jestli chceš pro něj zajít. No dobré, teď můžeš střílet třeba. Kámo, za to snad nedostanu, ne? Počít.
Hebni. Kámo, musíš mi všechno vyžírat, ty geoši. Kámo, já omylem vypustím něco a on... Vysavač. Palivo. Střel ho. A opatrně do hlavy ho střel, kámo, jinak... Kámo, do hlavy, ne, do hlavy. My řekneme do hlavy. On, který do něho střelí několikrát do těla. Jakože střelí mu, no, nebo na ty vlastně natlačíš. Borci, máme tady, hej borci. Čumte se, co máme, jo? Máme pivo. To úplně, čemu to je? Můžeme to spát? Máme koně. Nemůžeme to spát. Máme koně. Máme koně. Pal ho. Koně. Tak tady dejte věci. Dávejte tady věci. Ale nepalte, palte jenom zombíky. Jo, palte všechno. Já nedávám svoje cennosti. Já nedávám svoje cennosti. Ne. Já mám několik ceností. Dobré, můžem. Máme full. Já mám kamo hadí oil, hoši, nemůžem. Ne, papuchat vypad. Musíš opustit tu vazu, ty ožralej. Ale ona nejede na tom nejede. Nic na tom nejede, dokud kamo, když to dáš na konec, tak to nejede, protože ono to sklouzne. No však právě, to je to, co se stalo, to sklouzne. Já tu mám záchvaty smíchu, ty vole. Vata má. Nemáš je, máš rech, ta vaza nedrží, Počkej, ty zase vypad. Ale já jsem to říkal, že to nedrží. Jo. Počkej, jdu majnovat snowboard. Ne, tak to nefunguje. Nejde. Tak to nefunguje, bro. To je úplně chaos strašný. Hodnej kluk. Good boy. Chaos. Good boy. Další host. Co tam děláš, Štěpán? Štěpán. Ne, Štěpáne. Štěpán už je zajetej. Počkej, stůj. Proč je zombík na střeše? Protože zombík. Střílej do hlavy. Když už střílíš, tak střílej do hlavy. Yes. Pure pound. To je fuel. To je dobrý fuel. Ne, to je moje, já si chci přečíst noviny. Tak teď v noci si nic nepřečtu, to nevadí. Spal to. Je noc, jedem. Ještě na nás půjdou ti vlkodlaci. Mně se líbí, že tady mluví všichni, když mu nefunguje mikrofon. Ne, počkejte. Počkej, kamo, jsi teleportnul za mě. Kamo, dejte mi jednu jedinou. Nic neudělal špatnýho, já jsem tady nevináček. Abyste mi dali 1 korunu hlavně. Tam asi nejdem. Na prodání, please. Prodejte tu vázu. Já potřeba aspoň 5 korun. Papuchan zhebl. Já jsem mrtvý, mě ustřílel borec, kámo, pojďte mi pomoct. Tak ho vemem, ne? Už jdu. No jo, můžeme ho vzít. Ne, my ho můžeme jako to. Teleportuje ten postih. Jo, teleportuje, je tady na zemi. Au! Mě dal, i když je knockoutli. Proč je až tam, kámo, ale? Protože tam je nějaký kemp. Já mám hodně penízků, hele. Byl curious. Potřebujeme zbraně. Pomoc, jděte. A co? Ne, nejďte. Nemůžeme jet. Ztratíte 2, kámo. Tak, furde, ne, však to je vampire. To je v pohodě. Kámo, ty máš zbraň. Ty máš zbraň, ale nejmíň bojuješ. Můžu se zeptat. Kitty help. Kámo, ale vypadá, že kámo tady mi všechno v chillu, já mám kladívko, chápeš? Já nemám kámo full auto zbraň. Full auto? Help. Tady není ani snad full auto, ne? Kde seš? Kam ten borec odletěl? Kámo. Bounty, hoši, to je na bounty, no. No právě, ale já jsem to ztratil, protože se to teleportlo. Ne, dobrý, my to máme. Ne. No jo, Mně se líbí, jak můžete mě nechat mluvit, Co je? Mě to nevadilo. Ty jsi mi to poslal po zemi, proto ti to zmizlo. Jak se ti to poslal po zemi, kamo? Já mám tak malinko život. Já to viděla. Tak se healuje. Hoši, jestli najdete brokovnici, tak mi ji dejte. Ne. Kamo, já mám 24 nábojů, chápeš? Ne. Jo, mám. Ne. Tak si ožrala. Já už utíkám. Bandáž, hoši.
No to si Borci, zjistila. já můžu... Čekejte. Já vezmu ten džum a selnu ho. Peněz. Počkejte, já mám uhlí a pak to potřebuju prodat ještě věci svoje. Uhlí nepotřebujeme, máme full. Hoši, počkej, a co, hej, víte, jak píše u těch těl Ale bounty? uhlí můžeme použít. No. jako Oni se fuel. nedají prodat, že? Tak co třeba, když kámo dáme ten papír k tomu tělu, tak se něco stane. No, ne, bounty, to můžeme dát do toho bounty. Ne. Hej, už jste byli u toho dolu, nebo co to je? Je free uhlí, tak to beru. Ale nespalujte to, je plnej to. Ups, No však já to beru. Nechávejte to uhlí. já jsem to bounty nomilem spálil. To jsem mám spálil. Jsem to bounty nomilem Že byl spálil. Wuhan rychlejší než já. Wow. Ok, teď si to klidně je to. Hoši, epický moment, pojďte na vlak, jak všechno máte hotový. Tohle je mega epický, nejdůležitější věc na světě. Co? A všichni to budete mít rádi. Hej, pro informaci, Winy, podívej na můj inventář. Tohle. Víš, co je tohle? Krása. Ve vraha na kolejích. Mám ti To podpálit? taková věc, molotov. Pak mám Ne, ještě ne, jednu věc, ne. ale tu chci nechat jako dárek. Ok, tak hej, vykylácky sedej a pojedeme. My je doženíme. Jdeme. To tebe vraha. Připravte se, už jedu. A kde jsou ti ostatní? Tady jsou Aha. na kolejích. Ty se nechaj se. What the? Sedíte? Všichni nalodění? Ne, utíká před vlakem. Skvělý. Free Winy, uhlí. skvělý. Perfektní, ty budeš nejlepší youtuber na světě. Všem vykycat. Rovnou říkej naše IP adresy, ne? Upsí. Ty to ještě třikrát. Jo. Ty prostě, já si musím bordu. No. Hej, papušku, ty. Teď si přidělávám editování. Hoši, pojďte. Kitty, pojď sem. Kitty, pojď sem. Počkej, pojď sem. Další dílování. Čej si stěžím, tak Já mám shotgunu, prosím tě. Já jsem si 100% jistý. OK. Hoši? Protože já mám uhlí, Ok. kdyby někdo potřeboval. Já mám uhlí, 3. Dobrý, co kdybyste třeba jeli? Tak Já mám jeďte, ne? Já mám banjo a nemůžu. Vicky, lacky. Já nejedu. Ne, Vicky, ale lacky. spalo tu židli. Šikovnej. Oh shit. On se teleportuje. On vymastroval teleportování. Hoši, počkejte, kdo vymastruje spinjitsu? Hoši, kdo vymastruje spinjitsu? Já. Víte, někdo mi to mě. Hej, co po mně? Tak, skvělý. Mám taku. Hoši, co kdybyste třeba jeli? Já mám banjo a nemůžu. Spinjitsu. A ty je profesionále. Spinjitsu je rychlejší. Je, Spinjitsu! Bože, ten Spinjitsu! Spinjitsu. Long time ago. Tomu uvažování. Borci Má někdo vesnice. tady mozkovky? Ten, jak se jmenuje, ten Mr. Wu, nebo jak se jmenoval, ne? Borci tady. si nezastavujeme jako. A... Vicky Lacky odvážlivec skočil tam. A ukončil nám celý život. Anti-fling triggered. Speed 6... Co? Já jsem mrtvej. Oši, je to nějak anti-fling, no, WTF? Já nevím, co se stalo, absolutně. Už jsem tady Bože zpátky. můj, tenhle tým. Přestaň. Hej, halo. Jde po tobě furík. Já mám nějaký anti-fling furt. Já mám furt nějaký anti-fling. Já taky. Co? Chceme Adama upálit nebo použít. Jauč, helpík. Takže pro dnešní video to bude všechno. Kluci ahoj asi neřeknou, protože říkali furt věci, které na YouTube jít nemůžou. Je to soukromí. Takže čaute.